Festival světla Signál letos v říjnu opět rozzáří ulice Metropole a i tentokrát se lidé mají na co těšit. Tras bude totiž mnohem více než minulý rok. My jsme vlastně dřív působili jenom v centru a na Praze 2 a 3, tentokrát jsme se rozšířili i do Prahy 8 a Prahy 7 a 6. A právě, že jsme vlastně další novinkou, že jsme rozšířili trasu na Praze 2 a na Praze 3, protože chceme víc pronikat do zákoutí pražského Žižkova a Vinohrad. Letos Praha 3 bude podstěna třemi výstavami. Jedna bude právě na Jiřího Spoděbrat, jedna bude u Žižkovské věže, ta bude interaktivní, a jedna se bude nacházet právě zde v Atriu. V Atriu Žižkov budou mít lidé jedinečnou možnost vidět dílo Michala Škapy. Ten se pohybuje na české graffiti scéně od 90. let minulého století a pro návštěvníky Signál Festivalu v těchto dnech dokončuje originální instalaci. Tady v zahradě Atria bude vlastně taková neonová socha, bude to ze tří vrstev a bude to různě problikávat a bude umístěná tady v zahradě Atria. Bude to teda celý upevněný na plexiskových deskách, ale díky tomu, že jsou průhledný, tak vlastně to bude trošku vypadat, jako kdyby levitovala ve vzduchu. Letos jsme pozvali více českých umělců, protože reagujeme na vlastně letošní výročí 100 let Československa, protože jsme se rozhodli právě návštěvníkům představit větší množství českých umělců. Festival světla Signál se bude v Praze konat od 11. do 14. října. Originální socha Michala Škapy bude ale díky dohodě se zdejší radnicí v Atriu Žižkov k vidění i po skončení akce.